Není vůbec tak nervózní jako já, evidentně je to úplně jedno. Takže tohle je její reakce, kterou má v podstatě pořád od té doby, co jsme si ji pořídili, tak pořád jenom spí a jí. A hraje si samozřejmě a kouše a štěká. Ale to málo kdy, jako většinou spí. No, těžko říct. Já si myslím, že je obecně zajímá to, že vůbec jsem si pořídila psa, že to tak jako vzbudilo emoce. Jsou asi dva takový tábory. Jeden jí teda opivuje a druhý teda tvrdí, že má neobvyklé zabarvení a všechno možné řeší různě ti jako pejskaři. Takže máme taky dva tábory. Má fanoušky na jedné straně, na druhé straně se lidi podívají nad jejím zvláštním vzhledem. Asi bych tak jako řekla, což mě dost udivuje, protože asi já jsem viděla takových čivav už více a nevím, co vzbuzuje jejich, že jsou tak rozrušený občas toho. A ty reakce jsou opravdu na těch sociálních sítích že ti lidi se můžou vyjadřovat všelijak, protože se vlastně pod to nemusí kolikrát podepsat a často tam nemají ani svoji profilovou fotku a vlastně tam mají nějakého fejkového profilu píšou, tak jsou tam takové emoce, no, taky řešili, že máme psa, že jsme si pořídili psa z množírny, což vlastně vůbec nevím, jak vznikla tato fáma. A myslím si, že na základě toho se spustila nějaká lavina emocí všeho druhu. Pak jsme zjistili vlastně, že náš pes je určitě nemocný, že do měsíce umře. Takže to bylo takový už na mě moc, ale teď už je to zase v klidu. Myslím si, že teď má spíš jako. Já přijímám teda spíš jako tu pozitivní kritiku a doufám, že už jako to nějak pomine tady ta šílenost, co se spustila kolem toho, že jsme si pořídili prostě pejska pro naši rodinu, pro děti. No. Jak zareaguje? Doufám, že ho nepokouší. Jako vždycky. Jako pekle. Ne, těším se, byla jsem tady párkrát. Vždycky to trošku, se říká tady horké křeslo, ale já jsem pana Krause vždycky zažila v dobré náladě, takže doufám, že dneska jí bude mít taky. Slyšela jsem, že má nový sestřih, že mu to hrozně sluší, takže by mohl být na mě hodný. Děkuji vám taky.